No, máme před sebou 24. dvojici. Teda se ve boxovat 3x1 minuta, budou to junioři, pardon, přípravka 54 kg. Rou červeným, Eliška Duvke, box Sokol, Přeně Lázdě. Nebo natáčíme 4 kamery. Že uslyšíme na chodbu budu. No a proti ní Nela Procházková, Viper Club Česká Lípa. Nesmluvavé soupeřky. Čemu tam ten bukaj? V ringu. No, já jsem se úplně nechcel odsouvání, úplně s tím nezavrčí. Sekundanti, ringbojní, první kolo. Červeným boxuje Eliška Duvke, Kroměně Sokola, Přeně Lázdě. Na své kontě už má 20 zápasů. Stříbrnou medaili získá na mistrovství České republiky školní mládeže v Kroměříži. Sekundati, ring volný, druhé kolo. Boxuje Nela Procházková, Viper Club Česká Lípa. Na svém kontě má stejně zápasů mají obě děvčata.
Ještě jedno kolo. Máte tady dochodně fanoušku, máte tady státní orchestr. Slyšíme bubny. Sekundanti, ring volný. Poslední, třetí kolo. Utkání nám skončilo, je před dvou bojovných děvčat. Tak v tomto bojovném zápase dvou malých děvčat vítězí boxerka v rohu modrém, Jana Procházková.